U mikrofonu mám nejlepšího hráče hostujícího týmu Marcela Jakubce, tak jak byste dnešní zápas hodnotil? Těžké hodnotit. Dvě třetiny si myslím, že jsme byli stále v autobuse a nebyli jsme vůbec na nic připraveni. Kladno nás přejelo, prostě jednoznačně nás přejelo, nebyli jsme lepší vůbec v ničem, to prostě je realita. Tu třetí třetinu už jsme něco dokázali zahrát, ale prostě to nestačilo. Prostě bohužel strašný zápas z naší strany. U mikrofonu mám trenéra hostujícího týmu, tak jak byste dnešní zápas hodnotil? Absolutní katastrofa. Dneska nám nevyšlo vůbec nic. Řekl bych, že na ty lepší týmy se prostě umíme nahecovat. A už jak jsme tady přijeli, tak to bylo hrozné. Já jsem z toho strašně smutný a nemůžu nic vypíchnout florbalového z našeho týmu. Kladno bylo prostě lepší v soubojích, ve hře s balónem, prostě komplet všechno. A my jsme jenom táhli za kratší konec. A bylo to samozřejmě tím všechno, co se dělo, bylo přístupem, disciplínou. Takže dokud to prostě se nebude dělat na 100%, tak to prostě nepůjde. A není to o nikom jiném, je to jenom o těch hráčích. Od začátku zápasu jsme věděli, jaký bude plán, jaký máme plán a věděli jsme, co máme dělat a to jsme splňovali. Zápas byl hodně v tempu, hodně běhavý, soubojů nebylo tolik, takže záleželo o tom, kdo bude lepší fyzičku a tu máme. Tak dneska odbojovaný výkon, odjezděný od začátku do konce. Samozřejmě byly tam nějaké chybky, ale to k tomu prostě patří a dneska jsme konečně střelili víc branek než soupeř, ale hlavně jsme jich dali zatím nejvíc v tom začátku té sezóny a jde vidět, že ty góly umíme dávat a je potřeba na tom takhle pořád stále pracovat a tu energii, která byla dneska v tom zápase, tak musíme vkládat do každého utkání a věřím tomu, že my budeme předvádět sympatické výkony a že se nebudeme za co stydět v té superlize a budeme třeba brát ještě body dalším favoritům. Díky moc a super atmosféra dneska.